odpoledne, dámy, pánové, chlapci, děvčata, my jsme Cirkus Oktagon, mé jméno je Ondřej Novotný, společně se mnou je tady Karin, Barbora, samozřejmě také Palo, moje druhé křídlo a Jura Winkelmesh. Winkelmesh, já mu pořád kazím jméno. OK, vítejte na vůbec prvním Oktagon Prime, který nás zítra čeká v 17.30, tři předzápasy, v 18 začíná první karta a podle toho, když skončí, tak začne i hlavní karta zhruba kolem 8 hodiny večer. Čeká nás spousta fantastických zápasů. Pojďme na to, abychom zvážili jeden z těch předzápasových. Jako první přijde do modrého rohu, respektive zítra do modrého rohu a dnes jako první na váhu Barna Smigl. To zápas na tři kola po třech minutách, amatérské pravidla do 70 kg a jeho váha je 66,6 kg. Jakub Barna, MMA tým Slováky a Trebišov. Jeho soupeřem bude Josef Vlčko, MMA top tým. Jeho váha je 69,8 kg. Pojďme na předzápasy. První zápas, který budeme vysílat zítra živě na octagon.tv, pay-per-view, dnes ještě za 7 euro, zítra už za 10, jako první přijde za Jetsam Gym Brno Andrej Kalašník. Kalašník 77,2 kg. Jeho soupeřem bude za Košice z domácího Free Fight Academy Košice Gabriel Fuchs. Kg. Druhý zápas zítřejšího programu, tři kola po pěti minutách, perová váha do 66 kg a jedno z domácích želížek v ohni, MMA top tým Košice, Ladislav Majerník. kg, Ladislav Majerník. Jeho soupeřem bude chlapík, kterého jsme byli zvyklí vídat ve třetí sérii Octagon výzvy a dnes se znovu vrací zpět, aby bojoval za Spartacus Fight Gym Jan Velič.
66,1 kg. Zajímavý slovenský souboj Košice versus Trnava. Majerník versus Velič. Jan Velič poprvé v 66 kg. A po dlouhé pauze se vrací zpátky. Třetí zápas, zápas, který se několikrát měnil v rámci soupeře. Nakonec se domácí umborci představí další zástupce Spartakusu Fight Gym Trnava, Jan Hudák. Zápas catchweight dohodnutý na 72 kg. Jan Hudák 74,2 kg. Jeho soupeřem bude další domácí košický borec MMA Top Team Košice Samuel Daňko. Samuel Daňko zatím 3-0 mezi profesionály a na váze naprosto v pohodě 71,2 kg. 71,2. Další čistě slovenský souboj, ve kterém Jan Hudák převážel o 2 kg. Daňko versus Hudák zítra na Octagon Prime. Pojďme dál, čtvrtý zápas zítřejšího programu. A polotěžká váha, velmi atraktivní duel. A jako první přichází na váhu Pavol Langer. Pavol Langer, 93 kg přesně na limit. Jeho soupeřem bude z Reinders MMA týmu Tomáš Robokop Peleška. Peleška 93,3 kg. Souboj dvou mužů, kteří potřebují nastartovat kariéru. Na obou stranách stejný počet vítězství jako porážek. Langer versus Peleška. Jdeme dál. Pátý zápas zítřejšího programu. A jako první přichází na váhu za MMA Top Team Košice domácí borec Samuel Liška. Yeah.
Liška má 71,7 kg, což znamená, že zhruba kilo přes. A jeho soupeřem bude finalista třetí série Oktagon výzvy Jakub Dohnal. Jakub Dohnal 70,3 kg. Velmi zajímavý souboj zítřejší karty. Liška versus Dohnal. Pojďme na hlavní kartu. První zápas hlavní karty a jako první se představí Denis Trypšanský, MMA Top Team Košice. Váha do 66 kg a Denis Trypšanský má 65,9. A jeho soupeřem bude muž, který se představí už po druhé v oktagonu. 5 vítězství, jediná porážka. Tomáš Kvápa, Kvapil. kg, 66,2, Tomáš Kvapil. Jeden z těchto dvou mužů zítra prohraje po druhé v své kariéře. Denis Trypšanský zatím 3-1, Kvapil 5-1. První zápas hlavní karty, ještě jednou potles pro oba borce, Trypšanský versus Kvapil. Další zápas na zítřejší hlavní kartě, kterou můžete sledovat pay-per-view na octagon.tv a velmi zajímavý duel střední váhy do 84 kg proti sobě svede dva zajímavé bíce. Jako první přichází ten domácí z MMA Top Team Košice, Gabriel Terek. kg, Gabriel Terek. A jeho soupeřem bude z Renegade Prague Gymu Praha David Hošek. kg, David Hošek. Jedna ze zajímavostí souboje určitě je, že Terek už nastoupil proti stálovému kolegovi na Oktagonu 7 Miroslavovi Brožovi. Byl to tehdy skvělý zápas a to samé očekáváme od zítřka. Terek versus Hošek ve střední váze. Jdeme dál. Jeden z nejočekávanějších zápasů zítřejší karty, znovu tři kola po 5 minutách ve váze do 70 kg. Velmi zajímavý mezinárodní duel dvou mužů, kteří poslední dobou sbírají pouze úspěchy. Jako první přichází Brazilec Aliston Aguar.
69,4 kg, 69.4. A jeho soupeřem bude za Slovensko z Octagon Fighting Academy další účastník třetí série Octagon výzvy Ronald Rony Paradiser. Sedmdesát celých sedm kilogramů. Sedm vítězství kariéře nazbíral brazilský borec, všechny své soupeře ukončil, o to osmé se bude pokoušet zítra v Košicích na Octagon Prime proti němu Rony Paradiser. Jdeme dál, chybí nám poslední tři zápasy zítřejší karty a jako první přichází na váhu v jediném dueli dvou těžkých váh, který o mnohem může rozhodnout v těžké váze, Jevgenij Orlov. Kilogramů rovných, Jevgenij Orlov. Jeho soupeřem pak bude za Slovensko muž, který má pět vítězství, jedinou porážku a jmenuje se Martin Budaj. Sto devatenáct celých sedm kilogramů, Martin Budaj. Olympijský účastník za Ukrajinu Jevgenij Orlov a proti němu vítěz mnoha grapplingových soutěží se skóre pět vítězství, jediná porážka za Slovenskou, Martin Budaj, zítřejší zápas těžké váhy. Předposlední desátý duel zítřejší karty ve váze do 61 kg bantamová váha a odveta rok starého zápasu, který vyhrál muž, jenž přichází na váhu jako první, Dmytro Vlasiuk. Šedesát celých čtyři desetiny kilogramů, 60.4. Jeho soupeřem bude muž, který mu před tím rokem vlezl do trianglu hned v prvním kole a prohrál a zítra bude hledat tady v Košicích svoji vítěznou odvetu a je jim Filip Macek. Šedesát jedna celých pět desetin kilogramů, 61.5. Druhé setkání obou borců, Macek od té doby nazbíral čtyři vítězství, Vlasiuk přidal na svou stranu také nějaké ty zelené políčka. Světový zápas zítra na Octagon Prime v Košicích, bantamové váze, česká bantamová jednička, Filip Macek a proti němu Dmitrij Vlasiuk. A jdeme do finále, zítřejší hlavní zápas, pět kol po pěti minutách, nejdelší možná distance v MMA, hlavní zápas ve váze do 77 kg, veltrová váha, jako první přichází na váhu vyzývatel z Maďarska, Adam Horvát.
77,6 kg, 77.6. Adam Horváth. Jeho soupeřem pak bude domácí košická hvězda a muž, který to zítra bere na svá bedra, Josef Wittner. Yes. Josef Wittner, 11 vítězství, jediná porážka v kariéře. Tady na východu nikdy neporažen a proti němu muž, který zhazoval ze 84 kg, jeden z jeho prvních zápasů ve veltru, 198 cm neskutečných, Adam Horváth, Slovensko versus Maďarsko, Wittner versus Horváth, zítřejší hlavní zápas na turnaji Octagon Prime. Děkujeme, dámy a pánové, to je z váhy vše. Zítra na vás čekáme přesně v 6 hodin, ať už tady v Crow Aréně v Košicích, která je pro vás připravena pro více než 2,5 tisíce fanoušků, anebo u vás u televizních obrazovek na pay-per-view přenosu na octagon.tv. Díky moc, my jsme Octagon, zítra se vidíme. Rony, pane rejstra, přijde ještě sem.